哎，必修。 Ty máš kameru, já ti budu čumit do zase, okej? Oj. Ty nemusíš ani. Oni jsou se mise s tím. Z toho mrazáku, protože mají díra. Jo, ne asi. Je z toho mrazáku, vypušuje to. Vypušuje to. Pičo, kokofle, co se mi ti volí? Kamo, nic mám, píkuji, prostě kokofle. Já budu hele, co dneska? Co chceš? Píčo, ona mi šla dozad, vole. Co chceš? To jsi skoro skupený.